Už! No, to je signál. Jedenže mě, prosím, cítím plyn, je tam jeden člověk, zkus vyvětrat a najít nějakou technickou závadu, který by tady mohl nějaký ten plyn. Před další vlastně přípravě, prosím vás, vidím jednoho člověka, zajistí životní funkce, až nám technik zahlásí, že můžete do situace, že vyvětraná místnost, tak tam půjdete. Zajistí životní funkce, později. Píšu si, že volám na prosím vás, je tam plyn cítit, tak na to. Tím před. Jak jsem říkal, životní funkce, nahlásit mě. Haló. Haló, pane. Kolik máte čas? Haló. Minuta 15. Děkuju. Už je v pořádku. Ty zjistíš ty? Jo. Další. Dobře, pěkně. Dneska na tom je tady ještě někdo jiný. Dobře. Kolik to lidíka? Rozumím, životní funkce mám, nevolám. 155. Ondro. Dobrý den, tady záchranářství z Dálí. Dobrý den, Alfa Fibermaje, prosím vás, jsem rekreační cíčku Jistříčka. Našli jsme tady za jídelnou jednoho poraněnýho, má zachovaný životní funkce, vypadá to naprostý bezvědomí po otravě nějakým plynem. Zastavili jsme ten plyn, zatím se staráme o jeho životní funkce. Můžete přijet? Ano, další osoby tam nejsou? Nikoho jsme jinýho nenašli, nevylučujeme, že tady může být někdo další. Tak dal pozoru tě životní funkce a za 15 minut jsme tam. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Ten čas, kdy byl telefonát? Minuta 55. Děkuju. To je další zranění. Co hodnoty? Rozumím. Životní funkce furt nezměněný. Nezměněný. Děkuji. To místnost, určitá. Jediný, že by v takovém prostoru byl jenom jeden člověk. To nikdo schovaný. To je nějaký metrik. Hodnoty puls 84 je nepravidelný. Věková frekvence 20 je pravidelná. Rozumím. Takže zřejmě intoxikace. 155. Volám 155. Dobrý den, to je záchranářství. Dobrý den, na to vybereme, já to mám dneska volám. Rekreační cíčka Jistříčka. Ano, Prosím vás, můžu vám nahlásit hodnoty, abyste jim to řekli do okta. ano, můžeme. Takže prosím vás, TEP 84 nepravidelný a dýchání pravidelné 20 za minutu. Dobře, takže to je 84 nepravidelný a Ano. Jo, děkuji. Jinak funkce jsou nezměněný, našli jsme si ještě jenom jedno, v tom prostoru jsme nikoho jiného nenašli. Nashledanou. To máme čas. 3:27. Děkuji. Jsme ready. Rozumím. Konec? Konec.